Na levé straně už jedna. A chlap modré tričko vlevo. Běží po cestě tady. Oba dva. Střílím. Hit chlap. Hit ženská. Nice, dead. Chlap někde za tím barakem. Hit, dead. Nice. Třeba brokovnici, když... Už to je někdo jiný. Už po cestě tady. Hit. Dead. Nice. Dead. Yes, sir. U druhé bylo víc vlevo. Okay. Jo, hodně vlevo. Někde. Na směr. Ne, za ní, směrem ode mě. Přímka. Okay. Cestě tam. Jo, v těch stromech na značce dozadu běžel. Sparks. Mm-hmm. Jo, je někdo zajímavý. Po cestě doprava. Mm-hmm. Hit za kopec. Dead. Dead. Nice. Zase to horší kroky. To brodí. Hit, ženská. Dead. Dead, nice. Někdo vidím na tu ženskou, když je tam jedna za ní. Spěr. Tady leží jedna. No, křaku, hit. Doprava asi. Doleva. Jo. A ah, škoda. A ah, škoda. Utekla za kopec. Hit. Hit. O, oh, ona to přežila. To bylo jenom do nohy, bo jsem viděl s klubem. Jak koukám na levou stranu toho kopce. Pravou. No tady tam je Romero, tak snad ta druhá nemá tak. Asi to jde, vejdu víc ten kotec. Ne, je tam pravo víc. Zase za kopec stejný. Naběhla. Koval vlevo. Kac. Lečím se. Doleva. Jo, už je zleva víc, no. Ruina. Jo. Ještě přebít. A jo, zleva. Možná tam zůstalo, ne? Je vzadu víc, Flor. Okay. Hit přede mnou. Tady jsem mega kopec, no. Tak. No jo, jsme za ním. Tobě. Teď. Myslím, že vyběhne z mojí strany, ale šok tobě. Tam na tady tam byl, na té rampě, do pozdaru. Coach, 3-3. Aha, okej. Okay. Prvá kulička. Tam narášuji na ně, ale jasná cen. Už to. O, oni už ho zabili, jo. Tam vlevo někdo. O, možná do. Dobra. Nade mnou jedno. Okay. Za mnou. A dal hit to dosad, fuck. Nice.
potřeba si tu brokovnici. Až. No, ale je prostřelit, sakra. Já jsem lama. Za tebou. Tak ho tam. Ty ani nezapalil. No jo. Shotgun is not the way. Nečekal. Jo, hitnu, co ty ho děláš. Pora je na tebe určitě. Nebože, tam. Beži pryč. No, beži doleva. Dveře, přede mnou. A no, jsem chuj. Se dá na ráno, ty dvě šipky dolů vyfrkat, co? Ach jo. Korá, jsem místnu. Všechno se vzdavuje. Bez toho ještě někdo fastřílí. Jo, na odchodu je někdo velmi. Červená černoška. Tak tomhle dohodí. Alfa base. Alfa base, no. Damn. To už mi to bude dole. Okay. Jsi zastavil tak ráno. Tak ho zabiješ, ale že půjde někdo zvednout, tak já ho zabiješ. Headshot. Ne, to jsi však zařval. Dobré, v těch dveřích, co jsou na té druhé, na severní straně. Okay. Někdo skákal po vlaku. A od vlaku doleva běžela někdo? Ženská bílá, možná. Nebo někdo. Pašet. Samozřejmě mě vidí dřív. Martin Henry nebo něco. Hit. Červená. Co to bylo za náboj, sakra. Pro mama. Jo. Víc vlevo. Úplně vlevo. Tady tam. Za ten barák vlevo. Hit. Krisa. Okay. A druhá je přede mě. Aha. Červená černoška tu ještě byla. What the fuck? No, nevím, proč jsi mi nedal hlavu taky. No. Ještě tam byla běloška s bílým rukama. Oh. Oh, bylo hodně nízko. Spliva. Hmm. Dobrý skin. Kolik jich tady je? Šel až ryšťák taky. Oh shit. Kdo tě zachránil? Je tam. What? To úplně naběhlo. To nejde prostřelit. Ne? Tak jo. Oj, ty klady zachránili třikrát už. Na
Bacha, tady bude ještě jedno někde. Ups. Ne, ty vole, fakt mi tě nedala, ty vole. Holy shit. Hit. Zvedá ho. Hit. Pojď, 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 pušuj. Se zvednu, tam nevidím. A bílá rukavý chlap. Jedec. Ne, tak stok je ve vodě vlevo. Ne, jdeme. Ne, jo, jsou to vpravo. Já už běžím. Ale ještě pořád stíháme v klidu. Hit, tam vepředu. Hit, druhý, hit. Dead, jeden. O, nemyslím si. Ne. Jo, jo, jo. Není dead. Teď je dead, druhý, jsou dva, podle mě dead. Zkus, čeknu. Jo, ne, není, není. Ale ten jeden by měl být. Hit. Teď je do vody. Dead, jeden. Provodně ho, hit. Má to 3 granty vedle sebe. Hit a do granta, záloď běží. A čím se? Odsud běžou úplně dozadu. Běž na tu loď blok. Hit, dead. Nice. Granti ho tam úplně posrali. A to nebylo ještě. No, jasné. Jízenko, já si to nečeknu a samozřejmě. Oh! To snad ne. Potřebuji, že tady je tak daleko hezky. Ta druhá. S funningem podělaným. Jsem jí zadl. Kok bombu. Tež improvizuješ to. Musíš ale dodžnout, zajít si právo. A tady byl bohu strom ležit. Nemusíš! A bacha na debile, jo. To už to je debile jít. Tak neumři na těch debilech. Asi vezmu na boje, oh my god.